Paní profesorko, chcete k tomu něco dodat? No, já vám děkuju za tento hezký úvod. Mám to zapnutý? Je to zapnutý. Dobře, já děkuju za tento hezký úvod. Možná, že bych teda dodala ještě k těm sluníčkám. On to byl skutečně turistický oddíl mládeže. To by ani v té době jistě nebylo možné vést jakýkoliv skautský oddíl, protože nic takového nebylo povoleno, ale... Já jako holka jsem chodila do Sluníček, chodila jsem do skautského oddílu 37., který založili sestry Filipovy a ta mladší Hana Filipová, které jsme říkali Bucla, tak ta potom vedla světlušky. Já jsem chodila do těch světlušek, to skutečně ve mně zanechalo obrovský dojem, takže když potom jsem mohla sama vést, když už jsem měla teda děti toho věku, aby taky byly sluníčka, ale protože dcera v té době, aby byla sluníčkem, tak jsem založila turistický oddíl mládeže Sluníčka. Ono, bylo to samozřejmě na paměť oddílu Sluníčka. Myslím, že to byly asi nejhezčí léta, která jsem prožila s dětmi. Když se mě někdo ptá, jaké to je mít třeba úspěchy ve vědě a mít úspěchy na konferencích a třeba být trochu známý, tak já bych vždycky řekla, že asi větší radost mě přinášely tábory a přinášel mě ten pocit soudržnosti, který jsem měla. Možná, že to bylo to silnější ještě než ta věda jako taková. Samozřejmě, já bych vždycky na první místě dala rodinu, pak možná ta sluníčka, pak možná tu vědu, ale lidi mě chápou trošku jinak, takže já vám budu říkat tady spíš tu vědu. Pravdou je, že ten náš oddíl vzniknul při Slavoji Praha a ve Slavoji Praha jsme měli pátý vodní oddíl, který se tam jakoby skoval a my jsme potom tomu pátému vodnímu oddílu založili turistický oddíl pro mladší kluky, pro starší holky, pro mladší holky. Já jsem napřed byla taky u těch starších dívek, kterým se říkalo děbenky, pak teda jsem založila sama Sluníčka. A nakonec skončili všichni v tom pátém vodním oddíle, takže Sluníčka už neexistují, tato Sluníčka už neexistují, ale nicméně existují Sluníčka, která byla založena jednou starší členkou oddílu Sluníček a chodí to nich teď jedna z mých vnuček, protože tady bylo řečeno, že mám dvě děti, ale já mám taky pět vnoučat a ty samozřejmě také chodí do různých oddílů. Takže to je k tomu představení se. A tady bylo řečeno hodně o tom, co teda jsem já co v té vědě udělala. Tak ono, ta věda, to je taková záležitost, že buď, že je to strašně pracná záležitost. Kdo ve vědě nepracoval, tak neví, že to jsou dny, noci a že občas je to hrozně frustrující, když třeba výsledky nejdou tak, jak bychom si představovali, nebo když výsledky třeba nejdou rok, dva, tři. Já jsem měla to štěstí, že poměrně brzy jsem narazila na něco, co bych téměř pokládala za zlatou žílu. A to bylo, že jsem narazila právě na ty biologické hodiny. Já jsem se dívala, že ta moje přednáška je napsaná vliv biologických hodin na život člověka. Já bych ráda řekla, že samozřejmě biologické hodiny ovlivňují život člověka. Naopak, my jako lidé ovlivňujeme naše biologické hodiny a já doufám, že to z té mé přednášky bude naprosto zřejmé, to je obapolné. A když řekneme biologické hodiny a život člověka, musíme si uvědomit, že ty biologické hodiny jsou v podstatě ve všem živém. Takže abychom nechápali, že biologické hodiny má člověk. Biologické hodiny bude mít stejně tak jednobuněčná řasa, ba co víc, bude je mít bakterie, jednobuněčná řasa, bude je mít rostlina, bude je mít jakýkoliv obratlovec, pták, savec a samozřejmě ten člověk, protože my jsme řízeni časem, i když si to často neuvědomujeme. Takže já budu mluvit trošku k tomu člověku a obecně k savcům, ale musíme si uvědomit, že to je skutečně záležitost celé živé přírody. A to mezi námi i vás by tady mělo velice zajímat ve smyslu, že když vy třeba žijete v letě na táborech, žijete skutečně v přírodě, že není nic jednoduššího, než třeba děti
stimulovat, aby sami pozorovali denních rytmů. Vždyť jich máte okolo sebe na tisíce. Tak a já bych teď popošla obecně, když budu mluvit o biologických hodinách, tak samozřejmě, jakmile řeknu pojem hodiny, tak vy s tom slyšíte už, že mluvím o čase. A ten čas může být v živých organismech dvojí. Může to být takový čas, který je lineární, a ten čas je od početí do smrti. Ten čas v zásadě stále běží, je, by jsme naprogramováni, ten program už je v samém zárodku, ve vajíčku, a na tom je to fantastické, že nakonec je naprogramovaná i buněčná smrt a jedinec umírá. Ale pak je ještě jeden čas, který není lineární a který se stále opakuje a opakuje. Bylo by jistě krásné, kdyby náš čas na Zemi se také opakoval. Možná, že někdo by už ani moc nechtěl. Ale to je ten čas cyklický. Těch cyklických časů máme také mnoho. Máme časy velice krátké, takové třeba jako je rytmus srdeční nebo rytmus nervový. Máme časy takové třeba dvouhodinové, tříhodinové. Máme časy zhruba denní. To je asi, to jsou možná ty, které nejvíce vnímáme, že se nám pochody opakují s tou periodou 24 hodin. Pak se vrátím k tomu, zda je to skutečně perioda přesně 24 hodin. No a potom máme dlouhodobé rytmy. Ty dlouhodobé rytmy, to jsou typicky třeba rytmy roční nebo u žen menstruální a tak dále. Já bych tady mohla mluvit o všech těchto těch časech, ale já bych ráda mluvila právě hlavně o tom času denním, protože to je to, s čím stále pracujeme. A to my samozřejmě vnímáme, že máme vnější den. Teď máme pravděpodobně většina z nás vnější den. Je vnější den, to máme všichni. Ale pak máme ještě něco, co bych nazvala vnitřní den. To je to, kdy skutečně my sami v sobě máme ten vnitřní den. Ten náš vnitřní den se skládá ze subjektivního dne a subjektivní noci. A samozřejmě v 99,9% případů se subjektivní den kryje se skutečným dnem, vnějším dnem a subjektivní noc se skutečnou nocí nebo vnější nocí. Nemusí tomu tak být vždycky. Já bych ráda řekla, co probíhá, když máme tu subjektivní třeba noc. Když máme subjektivní noc, tak asi byste mi každý řekl, tak to je jednoduché, tak začíná nám vzrůstat ospalost, tu můžete samozřejmě, ta se dá měřit dneska, jak ta ospalost narůstá, začíná vzrůstat uvolňování vnitřního hormonu, který se nazývá melatonin, tady už o něm se zmínil můj předřečník, ten se vyrábí v šišince, neboli v epifýze, to je skutečně žlázka tvaru malé šištičky, a začíná klesat tělesná teplota. Takhle se pozná začátek subjektivní noci člověka. Co z toho se dá měřit? Bezpečně ten melatonin, za chvíli k tomu dojdeme. Bezpečně ta tělesná teplota. Jak to spolu souvisí? Když začíná ta noc a začíná nám vzrůstat uvolňování toho hormonu melatoninu a ten nám krvi se jako vzrůstá, tak v tom okamžiku ten melatonin má takový účinek, že roztahuje cévky na končetinách. Když roztahne třeba cévky na nohách, tak ty nohy se zahřejí a v okamžiku, kdy ty nohy se prokrví a zahřejí, tak začíná unikat teplo do okolí a naše vnitřní teplota prudce klesá. A my máme v noci strašně nízkou teplotu. Nejnižší máme v době své biologické půlnoci, která u člověka bývá tak okolo 3 hodiny ráno. Nebývá to v době skutečné půlnoci, protože to většina z nás teprve chodí spát, ale okolo 3 hodiny ráno, to je tělesná teplota minimální melatonin, maximální, a před ránem už jsme dost prospalí, ospalost samozřejmě by klesala, kdyby se to měřilo, melatonin by také klesal, tělesná teplota by narůstala. To je to, co se děje ráno.
ještě něco se děje před ránem. Před ránem, než se probudíme, vzrůstá ještě hladina hormonu kortizolu, který se vyrábí v nadledvinkách. To je strašně důležité, protože ten kortizol nás připravuje na to, že ten den bude těžký, aby ten organismus se vůbec na to připravil. Já když tady říkám, co všechno se mění, víte, mění se tisíc a jedna věcí. Já tady mám vybráno jenom takových pár věcí, které nás mohou v této chvíli zajímat, ale mění se tisíce funkcí, právě proto, že se mění cyklicky s tou periodou 24 hodin. A teď tady mám otázku, zda se vždycky shodne subjektivní noc se skutečnou nocí. Tuhle otázku jsem už položila a řekla jsem, že ve většině případů samozřejmě ano, ale nemusí. A udám tady třeba příklad, jak se nemusí vůbec subjektivní noc shodnout se skutečnou nocí. Tohle je případ, jaká je hladina hormonu melatoninu v krvi. Ale pozor, není to v krvi normálního člověka, je to v krvi nevidomého člověka. Tohle si uvědomme. Tady máme tu hladinu, jak jde nahoru melatonin, pak je vysoký a pak jde dolů. To je v krvi. To je den nula pokusu. A tady je, jakoby, tady začíná tomu člověku jeho subjektivní noc, tady končí. Za 15 dní na ose Y mám dny, tak to je za 15 dní. Podívejte se, co se stane s tím rytmem melatoninu. On zase je krásný, tady je subjektivní noc toho člověka, tohle je subjektivní den, to se melatonin vůbec netvoří, ale je to celé posunuté v čase. Tady mám na ose X mám čas v hodinách 6, 12, 18, 24 a tak dále. A tady se to celé posune. A za dalších 15 dní, den 30. se to zase celé posune. Zase vidíte, jak ten profil se posouvá doprava. Kdyby tenhle člověk, a znovu opakuji, že jde o nevidomého člověka, kdyby tenhle člověk měl periodu tau přesně 24 hodin, tak by začátky, kdy jde ten melatonin nahoru, museli být tady a zase by museli být tady pořád ve stejnou dobu. Ale oni ubíhají. A z tohohle ubíhání se mohu vypočítat, že ta vnitřní perioda toho nevidomého člověka je delší než 24 hodin. V tomhle případě 24,3 hodiny. Tady je, jak to vypadá u 7 nevidomých jedinců. Zase tady je čas dne a tady jsou začátky té tvorby melatonínu. A vidíte, že tenhle jedinec má vnitřní periodu 24,2 hodiny a tenhle poslední, ten má dokonce 24,9 hodiny. Vidíte, jak mu to ubíhá. Čili vůbec se nemusí ten vnitřní den a vnitřní noc shodnout se skutečnou nocí a typickým příkladem jsou samozřejmě ti nevidomí. Tenhle obrázek, ten poprvé, to změřili psychiatři ve státu Oregon a bylo to až v roce 1992. To bylo vlastně poprvé ukázáno, že nevidomí lidé mohou volně běžet časem a mohou si překrucovat den v noc, noc v den a mohou být v opačné fázi proti ostatní společnosti. Proti tomu se dá dneska dělat to, že se podává melatonin jednou za 24 hodin. My, když jsme tohle zjistili, tak jsme potom měřili hladinu melatoninu ve slinách žáků slepecké školy na Maltéském náměstí v Praze a zjistili jsme, že ty děti, které prokazatelně měly problémy s pozorností, že třeba někdy byly báječné a někdy při hodinách usínaly a dostávaly špatné známky, že to byly zrovna ty, které byly nesynchronizované s vnějším dnem, takže během dopoledního učení, a to ty pedagogové třeba vůbec nevěděli, měli svou subjektivní noc a samozřejmě během takové noci by se jim těžko dávala pozor. Čili
ty rytmy, když jsem říkala denní, které se opakují s tou periodou 24 hodin, tak vy vidíte, že to vůbec nemusí být přesně 24 hodin, že to je zhruba 24 hodin. Tady na tomhle tom příkladu toho nevidomého. A my těm rytmům říkáme rytmy cirkadiánní. A tam to přímo slyšíte, cirka zhruba a diánní denní, to je z latinského. Čili jsou to rytmy zhruba denní, za určitých podmínek. Za podmínek, kdy ty organismy a případně člověk žijou v neperiodickém prostředí, kdy se v tom prostředí nic nemění. A překvapivě u tohohle, u těchto nevidomých, to jediné, co se neměnilo, bylo, že měli stále tmu. Ale to naprosto stačí, čili k tomu ještě dojdeme, že to světlo je něco úžasného, protože to světlo synchronizuje ty 24 hodin, ty zhruba 24 hodinové rytmy přesně k té periodě 24 hodin. Když jsem řekla rytmy cirkadiánní, tak jaké ty cirkadiánní rytmy máme? Já jsem už říkala tady dva, ale já bych ráda řekla tady to, co jsem jen tady napsala, to je naprosto zanedbatelné v tom, co skutečně se děje, protože v organismu těch rytmů jsou stovky a stovky a stovky, protože v zásadě všecko rytmuje. Ten nejběžnější, co známe, je rytmus ve spánku a bdění. Ten máme samozřejmě zaplať pámu všichni a ten u zvířat je to rytmus v pohybové aktivitě, protože zvířata samozřejmě také spějí, také bdí a mají, my to nazýváme rytmus v pohybové aktivitě. Ten spánek je ještě daleko složitější, i ten spánek vlastně má nějaké rytmy, to nebudu už do toho zabíhat. Rytmus v tělesné teplotě, to jsme si už říkali, ta tělesná teplota minimální v noci, maximální někde odpoledne okolo 4. a 5. hodiny. Tohle platí, i když jsme nemocní. Víte, že když po ránu se zbudíte, máte třeba chřipku a řeknete si sláva, já už nemám teplotu a odpoledne šup a najednou je 37,8. To je normálně nasedá ten rytmus, ta zvýšená teplota na náš vlastní rytmus, protože náš vlastní rytmus může být třeba ráno 36, odpoledne třeba 36,9. Rytmus v jakémkoliv chování, proto pro kohokoliv, kdo žije v přírodě, tak tohle je naprosto základní. Samozřejmě v chování zvířat, v chování rostlin, to se všechno během toho dne mění. V příjmu pití a potravy, v tvorbě hormonu, to si málo kdo uvědomuje, že úplně, já jsem tady ukázala ten příklad toho melatoninu, ale jistě mnozí z vás víte něco o rytmech třeba pohlavních, nebo o rytmech třeba testosteronu, nebo o rytmech třeba právě kortizolu, o rytmech nadledvinek a tak dále. Všechno vykazuje ten zhruba 24-hodinový rytmus v metabolismu. No to dá úplně téměř rozum, že? Protože v určitou dobu jíme, potom třeba zase spíme, tak někdy je ten náš metabolismus, že spalujeme třeba bílkoviny, tuky, cukry a tak dále rychle, nebo třeba zase vůbec nespalujeme. Ve složení všech tělních tekutin, já tady mám moč, a kdybyste se podívali na mateřské mléko, kdybyste se podívali samozřejmě na krev, kdybyste se podívali na sliny, všechno, ve všem jsou rytmy. A pak tady mám něco v zapínání a vypínání, tady by mělo být genů a ne genu, protože těch genů, které se zapínají a vypínají rytmicky, tak těch je také naprosto mnoho, těch je také na stovky. A když říkám cirkadiánní, to znamená zhruba 24-hodinové, tak vám je jistě jasné, že ale v přírodě my nemáme zhruba 24-hodinové rytmy. My máme přesně 24-hodinové rytmy. My tady, co jsme, pravděpodobně máme, skutečně každý den nám trvá přesně 24 hodin. Čím je to způsobeno? Je to způsobeno tím, že my jsme a vše živé ve skutečnosti musí být synchronizováno s tím 24-hodinovým dnem. Co to vlastně ta synchronizace je? Představte si, že třeba naše vnitřní perioda, a k tomu ještě dojdu, že každý z nás má zřejmě jinou, ale to už tady bylo jasné z toho, co jsem ukazovala u těch nevidomých, tak naše vnitřní perioda se může líšit. Někdo bude mít 24,2 hodiny, někdo bude mít třeba 24,1
A někdo třeba bude mít jenom 23,9, takových není mnoho. A čili to se bude líšit a to označujeme jako tau. A co je nutné je, aby vnitřní perioda všech přešla přesně na těch 24 hodin, aby byli všichni synchronizováni s 24-hodinovým dnem. Čili je nutno jakoby strhnout tu vnitřní periodu, nebo ten vnitřní oscilátor, aby běžel s tou periodou vnějšího dne. To je poměrně jednoduchá záležitost, když se to takhle zdá složité. A ta synchronizace vlastně znamená, když má někdo periodu větší než 24 hodin, to je tady to, jak mám v zápise, tau je větší než 24 hodin, tak se cirkadiální rytmy musí denně o něco předběhnout. To je ve skutečnosti případ většiny z nás, protože 95% lidí má to tau delší než 24 hodin. Čili hrozně důležité je, aby se ty hodiny předběhly každý den o ten maličký kousek. Je to, jako kdyby se nám denně hodiny spožďovaly, což už se dneska ani neděje, tak by se denně třeba, když bychom šli spát, bychom si to třeba o těch 5, 10, 15, 20 minut změnili. A tohle ta příroda dělá v zásadě za nás. A je to, to dělá třeba dost minut, když bude mít někdo třeba periodu 24,2 hodiny, tak to bude znamenat, že to bude 12 minut, když bude mít 24,4 hodiny, tak to už bude o 24 minut třeba denně, že ty hodiny se budou muset nastavit. Naopak, když to tau je kratší než 24 hodin, tak ty hodiny nebo ty cirkadiální rytmy se denně musí zpozdit právě o ten rozdíl, proti, co to je proti těm 24 hodinám. A teď, jaké máme synchronizátory? Ty ty hlavní synchronizátory jsou střídání světlo-tma. Ono to je naprosto logické. To je dáno otáčením země okolo osy a je to to pravidelné střídání světlo-tma, světlo-tma, světlo-tma s periodou přesně 24 hodin, která synchronizuje téměř vše živé. Jestli se mě nakonec zeptáte, jak je to, když někdo, když je nějaký organismus, nějaký živočich hluboko v moři, to nikdo neví, ale pravdou je, že obecně všude platí to světlo-tma, taky se lidi potom ptají na netopíra v jeskyně nebo něco podobného. Ale to je... To je docela překvapivé, protože u lidí byla strašně dlouho představa, že u lidí to bude sociální synchronizace. Třeba, že bude stačit to zaměstnání. Ráno půjdu do zaměstnání, večer se vrátím, pak se najím a lehnu si a zase druhý den ráno a tak dále. Ale i nevidomí, kteří přesně mají pravidelné zaměstnání a tak dále, bez vnímání rozdílu světla tmy, mohou volně běžet časem, čili i u člověka. To nejdůležitější je to světlo tma a ve skutečnosti je to ta světlá část dne. Ta světlá část dne, ta je strašně důležitá. To je to, co ty naše hodiny nastavuje. A já bych tady ráda upozornila na to, že lidi si samozřejmě uvědomovali význam světla už od pradávna. A my víme, že to světlo potřebujeme, aby na země kouli byla dostatečná teplota. Víme, že to světlo potřebujeme, abychom viděli. Víme, že to světlo potřebujeme vůbec, nebo že aby byl život na zemi, že je nutno, aby byla takzvaná fotosyntéza, aby se v rostlinách tvořily cukry z kysličníku uhličitého a vody a za pomoci světla. A to, co já ještě dodávám a co se vlastně dřív nevědělo, protože tohle je velice nová věda, je, že světlo je zapotřebí, aby všechny synchronizovalo ke stejnému času. A já bych, když tady mluvím o tom světle a o významu světla, tak bych ráda řekla, že ten význam toho světla si lidi uvědomovali v dávných dobách. A uvědomme si třeba, kdo zná třeba Bibli a zná Genesis, takže jak to začíná? To začíná, i řekl Bůh,
buď světlo, a bylo světlo. A viděl, že světlo je dobré, a oddělil světlo od tmy. Světlo nazval Bůh dnem a tmu nazval nocí. Byl večer a bylo jitro den první. Čili uvědomme si, že první, co Bůh stvořil podle Genesis, je světlo a tmu a jsou oddělené a je den a noc. A to je strašně důležité, protože ten den a noc jsou, je hrozně důležité pro všechny. To, co může ještě případně synchronizovat, už velice málo, je třeba aktivita. Když třeba by někdo si šel zaběhat někdy před půlnocí a třeba hodinu intenzivně běžel, tak pak bude mít problémy s usnutím, že se mu hodiny spozdí a on bude muset čekat, až zase hodiny se dostanou do doby, kdyby on potřeboval usnout. Nebo biologicky aktivní látky, k těm patří třeba konkrétně ten melatonin, který přímo může nastavovat ty rytmy ve smyslu předběhnutí, když se podává ve večerních hodinách. Proto taky se může podávat nevidomým a může je zesynchronizovat 24-hodinovému dnu, když se podává jednou za 24 hodin. Může to být třeba střídání vyšší, nižší teplota. Tohle je třeba pro pouštní zvířata. Tam je rozdíl mezi dnem a nocí třeba 40 stupňů, kolik je ve dne, kolik je v noci. Tak to může také synchronizovat. Ale v zásadě je to světlo. A já, protože jsme se skutečně napřed zabývali šišinkou, než jsme se začali zabývat přímo biologickými hodinami, tak já bych vám tady ukázala na příkladu té šišinky, jak v zásadě, co to znamená to zpoždění a předběhnutí, abyste si uvědomili, co může udělat třeba záblesk světla. Upozorňuji, že tohle, co teď budu říkat, bylo na Potkanu, to neberte ještě, že to je takhle. Ale já tady mám ještě, co jsem zapomněla říct, a tohle je něco, co asi je zapotřebí si zapamatovat obecně. Jak, když jsem říkala, že světlo nastavuje ty hodiny, že když je ta perioda vnitřní delší než 24 hodin, tak se ty hodiny musí předběhnout, nebo ty cirkadiální rytmy, když je perioda naopak kratší než 24 hodin, tak se denně musí ty hodiny, nebo ty cirkadiální rytmy řízené hodinami, tak se musí zpozdit. Tak jak toto světlo dělá? A tohle si možná zapamatujte, protože to vám pomůže, když budete cestovat na východ nebo na západ přes hodně časových pásem, abyste se rychle zesynchronizovali s novým časem. Protože tohle je něco, co obecně platí a na tom je legrační, že to platí od té jednobuděčné řasy až po toho člověka. Člověk není nic odlišného, zvlášť zase tolik od ostatních tvorů na světě. Protože obecně platí, že osvícení světlem a intenzivním světlem hlavně z večera a v první polovině noci zpožďuje fáze rytmu. Čili kdybyste potřebovali, aby se vám ty vaše cirkadiální rytmy rychle zpozdily, tak chce se to osvěcovat v první polovině noci intenzivním světlem. Kdy to potřebujete? Když poletíte na západ. Když třeba poletíte z Prahy do New Yorku, tak je rozdíl časový 6 hodin a vy tam teoreticky přiletíte večer nebo už začátkem noci svého starého času, ale někdy odpoledne jejich času. A vy budete potřebovat, aby se vám ty hodiny vaše co nejrychleji zpozdily, abyste žili v tom samém čase jako ta ostatní společnost. V tom případě vystavovat se světlu dlouho do noci, to zpožďuje. Světlo ve druhé polovině noci a z rána způsobuje předběhnutí fáze rytmu. To je důležité velice mnoho, řeknu za chvíli proč, ale teď je to důležité, kdybyste zvažovali při cestách právě přes výčas časových pásem, kdybyste letěli někam, tak naopak, kdybyste se z New Yorku vraceli do Prahy, tak ty vaše hodiny vnitřní se budou muset přizpůsobit novému času, a to je, který je o 6 hodin dopředu. Pak je strašně důležité to ranní osvětlení v době teda vašeho rána, protože to pomůže tomu, aby se ty hodiny rychle znova nastavily a nastavily se právě k tomu předběhnutému času. A světlo během subjektivního dne, a my už teď víme, co to je, když skutečně máme náš vnitřní den, nemění fáze rytmu. A to je taky logické, protože kdybyste vyšli
třeba kdykoliv na sluníčko během dne a najednou by se vám hodiny zpozdily nebo předběhly, tak to by byl v tom trochu zmatek. Že? Zrovna kdybyste vyšli, třeba někdo by vyšel ve 2 hodiny odpoledne, a někdo by se šel projít 11 a tak dále, ten čas by se nám rozešel. Ale který čas obecně, které světlo je pro nás důležité při našem normálním životě? A protože většina z nás má tu vnitřní periodu delší než 24 hodin, tak pro nás je, tak ty naše vnitřní hodiny, aby byly synchronizovány s tím vnějším dnem, tak ty naše vnitřní hodiny se musí denně o něco předběhnout. A pro nás je strašně důležité to světlo ve druhé polovině noci a z rána. To je to, co nás synchronizuje s tím vnějším dnem. Třeba v Americe to řešejí tak, když to světlo intenzivní moc nepociťují, protože probudí se, vlezou do výtahu, sjedou do garáže, pojedou autem, vyjedou někam do práce, vyjedou z garáže výtahem nahoru a tam si sednou, tak minimálně používají třeba velice silné světlo na pracovním stole. Amerika se léčí umělým světlem. Jedna moje kolegyně, přítelkyně, která je na psychiatrii, zaměstnaná na psychiatrii v Bazileji, tak ta zase razí a myslím, že velice správně, že půl hodina ranní procházky dělá zázraky. A to je to důležité, světlo z rána, abychom ho vnímali, abychom se proběhli, abychom se prošli, abychom vůbec věděli, že je venku bílý den. A já teď ukážu to zpoždění a předběhnutí právě na té šišince, o které byla řeč. Tohle nevím, zda dobře uvidíte, ale v té šišince se z nějakého serotoninu tvoří nakonec ten hormon melatonin. Tady je vzorec a ten jistě si z vás nikdo nemusí vůbec pamatovat. Tady mám ten vzorec vyvedený, jak by to vypadalo ve vazbách stereochemických. A tady je jedna strašně důležitá věc. Jak se z toho serotoninu tvoří N-acetylserotonin a nakonec ten melatonin, tak tady je jeden enzym, nějaká N-acetyltransferáza. A ta má úžasný rytmus té šišince. Když se podíváte, tohle je, tady by byl den, tady je noc, vždycky, když je tady tlustá čára, tak to je noc, to znamená úplná tma od 18 do 6 do rána a tady je zase den. A podívejte se, během dne nic, to jsme už udělali u toho melatoninu, tady to je ta aktivita toho enzymu, který tuhle reakci katalyzuje, pomáhá přeměnit ten serotonin acetylserotonin v důsledku na ten melatonin, tak ona stoupne stonásobně. To je rytmus, čo? To je stonásobné stoupnutí. A na takovémhle rytmu se samozřejmě velice dobře měří ty posuny. A já vás tímhle nechci trápit, ale jenom, jak to, co jsem říkala, jak to vypadá v praxi. Protože tady uvidíte, co u zvířete, zdůrazňuji, tohle je u zvířete, udělá 1 minuta světla v noci. Takhle vypadá rytmus v tvorbě melatoninu nebo v té N-acetyltransferáze u potkana. To vidíme ty černé kroužky. A tady tenhle, co tady mám ty bílé kroužky, tak ten byl osvícen ve 21 hodin, v 9 hodin večer. A teď se podívejte, co to udělalo. Ten samý den, takhle se zpozdil nárůst, méně se zpozdil pokles a následující den je tady zpoždění o hodinu a půl večer, o hodinu a půl ráno. Vidíte, že to je celé posunuté doprava. A to u toho zvířete udělá 1minutové osvětlení. To je takhle citlivé. U člověka to tak citlivé není. U člověka je zapotřebí takových 10, 20, 30 minut intenzivního světla. U toho potkana ani tak ne, protože my vlastně pořád toho světla máme, bohužel příliš mnoho. My jsme i přesvětlováni v noci. A tak to bylo večer, 1 minuta světla spožďuje. Za jeden den je to krásně celé zpožděné. Nárůst, pokles. Jak je to s tím světlem ráno? Tohle zase kontrolní zvířata. Nárůst, pokles. Nárůst někdy po 18. pokles před 6. ráno, kdy se ve zvěřenci rozsvící. A teď, co udělá 1 minuta světla ve 3 hodiny ráno, to je tady. Okamžitě tvorba melatoninu klesne, už se nezvýší. A za den. Nic se nestalo s nárůstem, ale strašně se předběh
pokles. Podívejte se, kdy tady klesá pokles, kdy tady je pokles u kontrolních zvířat a toto je u těch zvířat, které byly vystaveny jedné minutě světla ve 3 hodiny ráno. 3 hodinové předběhnutí. Tady vidíte, že skutečně světlo v druhé polovině noci a z rána způsobuje to předběhnutí, ale pozor, ten rytmus se přizpůsobuje daleko hůř, až za 4 dny i tady máme předběhnutí. To je obecně platné, že i člověk se přizpůsobuje hůře letu na východ, kdy se mu ty hodiny musí předběhnout, než letu na západ. Spožďujeme se lépe, než se předbíháme. A tady z toho vyplývá ještě jedna věc, a to je také důležitá věc. Když se podíváme, že ta 1 minuta světla nebo světlo z večera hlavně spozdí ten večerní nárůst, a to světlo z rána, ta 1 minuta světla z rána, světlo z rána hlavně předběhne ten ranní pokles, tak si řekneme, no jo, ale když budu zvažovat, jak se nám střídají roční doby, jaro, léto, podzim, zima, tak si mohu představit, že takové léto, když světlo bude dlouho, bude začínat brzo z rána, způsobí tady předběhnutí a světlo, když bude svítit dlouho do večera, tak tady způsobí zpoždění. A ono to tak skutečně je. My tady uvidíme, tohle je upotkaná, ale hned vám ukážu člověka. Tohle je, jak vypadá ta tvorba melatoninu upotkaná v červnu. Podívejte se na ty kroužky. A takhle, jak vypadá v prosinci, když je dlouhá noc. Tady je krátká noc, tady je dlouhá noc. A to jsou ty čtverečky. A vidíte, že ten signál do organismu je jiný. V době dlouhých letních dnů je krátký. A v době krátkých zimních dnů a dlouhé noci je dlouhý. To máme teď. Platí to takhle i pro člověka? No, člověk je trošku zapeklitá záležitost, protože člověk se před tím světlem dovedně ukrývá a my v zásadě žijeme pořád na stejném režimu. 16 hodin světlo, 8 hodin tmy, protože zhruba 8 hodin spíme, ať je léto nebo zima, 16 hodin jsme vzhůru. My jsme toto měřili u mladých dětských pracovníků fyziologického ústavu. Najdeme rozdíl mezi létem a mezi zimou. A byli jsme strašně zklamáni, že jsme nic nenašli. Ale to byl městský člověk a to, na to upozorňuji. Oni ráno přišli do laboratoře, strašně pracovali, nešli vůbec ven a v zásadě takhle pracovali v letě, v zimě. Tak jsme vzali středoškolské studenty mezi náma. Já jsem to potom dělala taky s holkama na táboře, to je plivali každou hodinu v noci. A my jsme tady vyhnali pryč, jako ven z Prahy středoškolské studenty, ale to jsme podpublikovali, ty holky na táboře jsem neodpublikovala, ačkoliv to byla jistě taky hezká studie. A ty studenty jsme měřili venku na chalupě v letě a v zimě. A tohle je, jak to vypadalo v letě a tohle je, jak to vypadalo v zimě. Čili vidíte, že i člověk má schopnost vytvořit dovnitř do organismu signál melatonin dlouhý je krátký den, dlouhá noc a melatonin krátký je dlouhý den a krátká noc, ale musí skutečně to vnější světlo pociťovat. A to bohužel my příliš už nepociťujeme. Tak a to jenom ukazuju, že souvisí velice, a to si ukážu ještě jednou, že souvisí velice ty denní rytmy s ročními rytmy. Ale my jsme si neřekli ještě stále jedno. Když máme ty cirkadiální rytmy, které v organismu jsou, i když ten organismus je v neperiodickém prostředí, tak někde musí v tom organismu existovat generátor rytmicity, a my bychom řekli populárně biologické hodiny, které jako ty rytmy ženou. Za chviličku uvidíme, že to je daleko složitější, než jak to řeknu, ale skutečně tyto hodiny existují v mozku a možná, že by vás napadlo, že by měly být někde na cestě, kam k ním dorazí informace o světle. A ono to tak skutečně je. Tohle možná z dálky nevidíte, ale tady to je profil hlavy člověka. Tady máme 2 oči a z těch očí jdou
optické nervy, které vedou informaci o osvětlení do zrakové kůry, do těch dvou částí. A pozor, ty optické nervy mohou jít tak, že jdou po té samé straně, co je to oko, a nebo se mohou tady křížit a jít na tu druhou stranu. Čili tady máme křížení těch optických nervů. A tomu křížení se říká optické chiasma, což z latinského kříží se mi tady ty nervy. A tady blízko toho křížení jsou dva malé zhluky nervových buněk, která nazýváme suprachiasmatická jádra. A ta suprach, protože jsou právě u toho optického chiasmatu, a tyto dva zhluky vnucují tu 24-hodinovou periodu, zhruba 24-hodinovému periodu celému organismu. Oni ty zhluky leží skutečně blízko toho optického chiasmatu v části mozku, který se nazývá hypotalamus. Já vám to ukážu ještě zhruba na jednom obrázku, ale netrapte se, když tomu nebudete moc rozumět. Představte si, že byste krájeli ten mozek takhle od nosu až nebo od čumáku, kdyby šlo od toho potkana a dál, že byste dělali vertikální řezy toho mozku. Až byste narazili na tu oblast toho optického chiasmatu, kde se ty nervy takhle kříží a to křížení tady je v podobě takového krásného jako lístečku, tady je napsáno OC, to je to optické chiasma. A tady je třetí mozková komora a tady jsou ty dva malé zhluky nervových buněk, já tu mám napsáno SCN, protože to je z anglického suprachiasmatic nuclei a to jsou ty jádra, která nutí ten organismus, aby měl zhruba 24-hodinové rytmy. A teď si představte, že ta jádra mají okolo 10 000 buněk. A to si řeknete, no to je možná docela velké. No není. Mozek jich má 3 miliardy. Ale tato jádra jsou tak účinná, že nutí ten organismus, aby měl tu zhruba 24-hodinovou rytmicitu. A teď řeknu o jednom pokuse, který, když jsem si pročítala, tak mě docela fascinoval. Ale teď už je to docela jako delší dobu možné to provést technicky. Představte si, že se někomu podaří rozbít tak tuto malou strukturu na jednotlivé buňky. A ty buňky tak naředit, že jsou od sebe hodně vzdáleny. A když tohle to udělá a bude mít každou buňku trošičku jinak posazenou, ale samozřejmě ty buňky pořád ještě budou relativně blízko u sebe, tak je možno v každé z nich měřit elektrickou aktivitu. A teď zjistíte, jak se vybíjí, nabíjí. A teď zjistíte, že každá z těch buněk takhle osciluje nahoru, dolu, ve dne nahoru, v noci dolu, ve dne nahoru, v noci dolu. A nejen to. Každá z těch buněk je teda oscilátorem, ale ona má tu periodu, každá z těch buněk trošku jinou. Třeba jedna má 23 a druhá bude mít 25 a ten průměr bude dělat asi těch 24. Čili oni se musí domlouvat. Kdybych měla říct, kde to pole je teď asi v této oblasti nejdál, tak hledat, jak se ty buňky domlouvají. Ona obecně signalizace a obecně komunikace v živém organismu, to je něco naprosto fascinujícího. A teď vám ještě ukážu, když už víme, kde máme teda ty biologické hodiny v mozku, a za chvíli vám ukážu, že je máme ale vlastně všude, tak i vám chci jenom ukázat, že toto je už měřeno přímo v mozku, v těch suprachiasmatických jádrech, to jsme první změřili, když jsme měli potkany na dlouhých letních dnech se 16 hodinama světla a jenom 8 hodinami tmy, to jsou ty kolečka, a na krátkých zimních dnech s 8 hodinami světla a 16 hodinami tmy, to je to, co jsme měli teď v prosinci, to jsou ty čtverečky. A měřili jsme, jak se zapíná a vypíná jeden gen, to není podstatné. A vidíte, že přímo v těch biologických hodinách je rozdílný signál. Tohle je léto, tohle je zima. Čili není to záležitost jednotlivých rytmů. Ty vlastní biologické hodiny jsou
měněny délkou dne. Nebude to tak platit moc u člověka, že my se před tou délkou dne skováme, ale bude to platit skutečně v živé přírodě, čili bude to biologické hodiny. Současně je to denní program, současně jsou to denní hodiny, současně je to kalendář. A to už víme teď, kde ty hodiny jsou. Ale teď ještě, co je mechanismus, a to řeknu skutečně jenom velice krátce, jaký je mechanismus té zhruba 24-hodinové periodicity. A tady jenom úplně krátce řeknu, jak to je asi děláno. Už asi před 10 lety se objevil první hodinový gen. Víte, že dneska všechno, všude se hledají geny, aby se zjistilo, co je čím způsobeno. Asi před 10 lety byl nalezen první hodinový gen, teď už těch hodinových genů známe asi 10-12. A potom máme ještě stovky a stovky genů, které jsou kontrolované hodinami. A jak jde celý ten mechanismus? Tak si představte, že máme nějaký hodinový gen a ten hodinový gen se neskládá z ničeho jiného než z dezoxyribonukleové kyseliny, to je takový základ dědičnosti. A na tom genu se přepisuje zpravodajská ribonukleová kyselina, tady má M jako z anglického messenger, takže na tom se přepíše messenger ribonukleová kyselina transkript genu. A nakonec se na té zpravodajské ribonukleové kyselině překládá protein a vzniká protein, čili to je proteinový produkt hodinového genu a vznikne protein. A když těch proteinů je hodně, tak oni se zase naváží na ten svůj původní gen a zablokují ten přepis. Když zablokují přepis, klesne množství zpravodajské messenger ribonukleové kyseliny, klesne množství proteinu, přepis se odblokuje. A jak se přepis odblokuje, začne se to zase přepisovat. Je to daleko složitější, protože oni tohle je, to, co jsem popsala, tak to je negativní zpětná smyčka, může být i pozitivní smyčka a tak dále. Ale v zásadě tohle platí. Samozřejmě tyhle hodinové geny jsou taky přepisované rytmicky. A já tady to nemusíte vidět pořádně, protože to je není důležité. Tady mám 4 ty geny a tady někde, když je subjektivní noc, tak oni nejsou přepisovány. Když je subjektivní den, tak jsou přepisovány a zase subjektivní noc klesnou. Takhle vypadají ty jejich proteiny, ale třeba zase jiný hodinový gen, ten jde úplně v obrácené fázi. Vidíte, v noci vysoký přepis, ve dne nízký, v noci vysoký a tak dále. A to dohromady vytváří ty zpětné smyčky. Proč toto potřebujeme vědět? No, nás třeba zajímá, zda ty hodinové geny jsou zodpovědné za to, jaký má člověk chronotyp. To znamená zase chronos z řeckého čas. A kdybych to řekla, přeložila hezky, tak zda ty hodinové geny skutečně jsou zodpovědné za to, že někdo z nás je skřivánek a někdo sova. Když řeknu skřivánek, tak si představím samozřejmě někoho, kdo brzo ráno vstane, bude naprosto čerstvý, bude s ním legrace, bude veselý a naopak si třeba půjde lehnout aspoň před tou 11. nebo před 10. někdo třeba ještě dříve. Když řeknu sova, tak budu mít na mysli někoho, kdo ve 12 hodin ještě nepůjde spát, v jednu se mu to bude zdát brzo, ve 2 konečně zapadne a potom ráno nebude schopný třeba vstát a tak dále a bude mít spánkový dluh. Já kdybych se zeptala, co si myslíte, co mezi náma je víc, křivánci nebo sovy? Sovy. Naprosto jednoznačně sovy, protože my to máme v zásadě v genech, protože když jsem řekla, že 95% lidí má delší periodu než 24 hodin, my máme tendenci se pořád spožďovat, my to světlo skutečně potřebujeme. Když jsme dělali svého času výzkum na lidech a scháněli jsme skřivánky, tak jsme nebyli schopni sehnat nějaké skřivánky, protože všichni říkali, já jsem skřivánek, já vstávám ráno v 5 a my jsme říkali, a co sobota, neděle, no to spím do 12, že jo? Tak to není samozřejmě skřivánek. To není jednoduché najít skřivánka. Nicméně někomu se to podařilo, udělal neobyčejně hezký
výzkum a tohle já vám přečtu, protože to asi moc nevidíte. Ale důležité je, a to já jsem to říkala jednou v rozhlase, kdybyste to slyšeli, tak se promiňte, že se opakuju, protože tady jeden z hlavních je ten poslední, je tady, jmenuje se Ptáček, jo, který na tohle přišel. A tady je další, tento opublikoval původně v strašně krásném časopise Nature, to je nejlepší anglický přírodovědný časopis. Pak ten Ptáček publikoval ještě v Science, zase v Americe, to je nejlepší americký přírodovědný časopis. A nakonec ten Ptáček v roce 2007 publikoval v takovém časopisu Cell, a to je jako buňka a to je vůbec nejlepší přírodovědný biologický časopis. Takže ten Ptáček je skutečně strašně dobrý. A proč to říkám, proč zmiňuji Ptáčka? Ptáčka zmiňuji proto, že já jsem jednou byla na nějaké konferenci a měla jsem tam předsedat sekci, která se jmenovala Sleepy Genes, neboli spánkové geny, nebo ospalé geny, spíš ty spánkové geny. A měl tam mluvit Ptáček. A Ptáček se v té době psal Ptacek. A byl to Američan, jak poleno, slovo česky neuměl, byl ze státu Utah, teďkon žije v Kalifornii. A já jsem za ním předtím šla a říkala jsem, prosím vás, když se píšete Ptacek, jak má s vám vyslovit? Ptejsík nebo ta? Tak a on říkal, vyslovte mě obyčejně Ptáček. A já jsem říkala, no to nic tomu nenapovídá. A on říkal, já se vyslovuji Ptáček. A já jsem říkala, není někdo jako z rodičů nebo prarodičů z Česka? A on říkal, jo, dědeček přišel z Česka. Takže jsem byla doma a říkala jsem, nevadí vám, když vám napíšu na tabuli ještě small bird, jako malý pták, že jo, anglicky, tak říkal, že nevadí. Jsem říkala, já vás ještě napíšu s čárkou a háčkem. A on říkal, ať ho napíšu s čárkou a háčkem. A to, co je důležité, on se od té doby píše s čárkou a s háčkem ve světové literatuře, ačkoliv vůbec česky nemluví. A když jsem teď se podívala na ten jeho poslední článek, který je skutečně vynikající v Cell, tak pořád byl s čárkou a s háčkem napsaný, takže se mu to drží, to není žádná legrace v Americe se psát s takovýma podivnýma značkama, že jo. A ten Ptáček si našel jednu rodinu. A v čem byla ta rodina podivuhodná? On studoval kontroly a studoval tu rodinu a tady já mám ten napsanou tu rodinu a nadepsanou jako FASPS, to je strašné slovo, ale ty, kdo z vás zná anglicky, tak to je zkrátka z family, Advanced Sleep Phase Syndrome. To je rodina, která má předběhnutý spánek, Advanced Sleep Phase Syndrome. Tak jak to s tou rodinou je? Normálně kontroly v Americe 23 chodí spát, začátek spánku 23,10, tato rodina 19,25. Konec spánku 7,44, tato rodina 4,18. První, a tohle jsou dva druhy spánku, taky se to předběhne zhruba o ty 3-4 hodiny. Začátek tvorby melatoninu, to je, kdy začíná skutečně subjektivní noc. Kontrolán 21,21, těmto už to začíná 17,31, ty musí chodit spát se slepicema, tím nic jiného nezbyde. A teplotní minimum je tady u těch kontrol 3,35, v Americe je to trochu později než u nás, a tady u těch 23,22, čili oni už mají před půlnocí, mají biologickou půlnoc před půlnocí. Takže ten Ptáček s tou svou skupinou si našli takovouhle báječnou rodinu na studování. To je rodina skutečně z křivánku, jedna radost. A teďkon zjistili, když zkoumali všechny, to je strašlivá práce, zkoumali všechny hodinové geny a jeden z těch genů, který se jmenuje gen per dvě, tak ten gen per dvě je na jednom chromozomu, zjistili, že on má zmutovanou, čili změněnou jednu jedinou bázi v té dezoxyribonukleové kyselině, což vede k tomu, že v tom proteinu má změněnou jednu jedinou aminokyselinu z 10 000 aminokyselin, že místo nějakého serinu tam má glycín. A tohle stačilo, že se celý ten cyklus strašně urychlil a že ta rodina měla tu vnitřní periodu tau daleko kratší než 24 hodin, 23,3 hodiny. A on právě teď to ještě rozvedl v tom článku v Cell a zjistil, že to ovlivní ten protein daleko víc. Je to překrásná biochemická studie, ale to, co jsem tím chtěla říct, tomu, že u skřivánku skřivánci můžou mít různé změny, ISOVy mohou být různé změny.
Ono to může být takové jako souvislé. Důležité je si uvědomit, že může být rozdíl u lidí dán v těch chronotypech, jestli je někdo skřivánek nebo sova, že to může být dáno geneticky, že to tak skutečně tou genetikou je. A teď, když jsme si třeba řekli něco o těch rytmech, o tom, jaká je ta podstata těch rytmů nebo biologických hodin, tak vám ještě teď vás trošku zmatu, jo? Když už vědci měli v rukou ty hodinové geny, tak byli schopni měřit, kde ty hodinové geny jsou a kde se vyjadřují rytmicky, to znamená, že během těch 24 hodin se to zapne, vypne, zapne, vypne, zapne, vypne a tak dále. A tady máme tohle vlastně hierarchie cirkadiálního systému, časového systému. A tady mám to SCN, to jsou ta suprachiasmatická jádra v hypotalamu neboli v mozku. To je to, co by teoreticky mělo být sídlem té rytmicity. Ale je to tak, když už mohli lidé měřit, jak se jim zapínají a vypínají hodinové geny, tak zjistili, že se takhle zapínají a vypínají v játrech, v plících, v ledvinách, v srdci, pankreasu, všude. My vlastně bychom mohli říct, že všechny periferní tkáně, kde pak jen mozek, mohou rytmovat a mohou mít ty rytmy. Kdybych řekla, všude jsou teda rytmy v hodinových genech, nahoru, dolů, nahoru, dolů, ale ono jsou všude i rytmy ve stovkách jiných genů hodinami řízených, že v určitou dobu se zapnou, v určitou dobu vypnou, zapnou, vypnou. A podle toho, která tkáň má funkci, třeba zrovna játra. Víte, že játra třeba spalují potravu. Tak ty jsou hrozně důležité pro metabolismus a metabolické všechny proteiny, všechny ty enzymy, které nám rozkládají tuky, cukry a tak dále, tak to všechno rytmuje v těch játrech. Tak teď si řeknete, no dobrá, tak proč jsem celou dobu mluvila o centrální hodinách v mozku, v těch suprachiasmatických játrech, když zrovna bych mohla si říct tak ledviny a to jsou taky hodiny. No, ono je to trošičku složitější, protože se ukazuje, že sice je pravdou, že když vyjmu z organismu játra nebo srdíčko, tak že ty rytmy všude najdu, že prostě tam bude, to půjde nahoru, dolů, ale ty rytmy se mi rozejdou nejen s těmi centrálními, ale i ty jednotlivé buňky, které budou rytmovat, protože jsou oscilátory, tak najednou každá bude rytmovat trochu jinak. Čili se ukazuje, že ty biologické hodiny v mozku působí koordinačně, můžeme říct synchronizačně, a že nastaví celý ten organismus k jednotnému času. To je strašně důležité, protože jinak by nám, jinak mohly jít játra, jinak by mohlo jít srdce, jinak by mohl jít mozek a to by nám udělalo velký zmatek. Ale ono někdy k tomu zmatku dochází. Třeba zrovna při letech přes časová pásma. Vy víte, že se mluví o něčem jako o jetlagu, když někam letíte, že se s tím ne každý rychle vyrovná, někomu třeba někdo má problémy se spaním, někdo má problémy s nechutenstvím. Prostě lidi mají s tím problémy. A je to jakoby spoždění za tím tryskovým letadlem, ten jetlag. A ono může to být tak, že ty hodiny v tom mozku, v těch suprachiasmatických jádrech se přizpůsobí nejrychleji, potom se třeba přizpůsobí hodiny v jádrech, ale až třeba potom se přizpůsobí hodiny v ledvinách, on se vám ten čas najednou v tom organismu trošku rozejde. Ale může se rozejít ještě jinak. Jak se může ještě rozejít? Tyhle centrální hodiny, které koordinují úplně všecko, tak ty jsou hlavně synchronizovány tím světlem, o tom jsme si už hrozně říkali. A tím pádem to světlo synchronizuje celý organismus. Ale některé ty periferní hodiny, třeba typicky v játrech, mohou být synchronizovány omezeným příjmem potravy. Když třeba takovému potkanu, který je noční zvíře, tak když mu budete dávat třeba potravu během dne, tak on si otočí fázi rytmu
v játrech proti tomu, co by mu říkalo to suprachiasmatické jádro, a najednou ta játra budou mít rytmy v protifázi. Já tohle nikdo nikdy nedělal u lidí, ale já se pořád třeba říkám, že kdyby se takovýto výzkum udělal třeba u muslimů v době Ramadánu, kdy celý den nejí a když začne noc, tak najednou se hodně najedí, tak mohli bychom možná zjistit, že taky se jim rozejde fáze jejich rytmů v játrech s fází rytmu v suprachiasmatických játrech. Čili je to strašně důležité. A teď, já jsem říkala, že všude, ve všech těchto orgánech rytmují ty hodiny, teda rytmuje zapínání a vypínání hodinových genů, ale všech genů také, které jsou typické pro ten který orgán. Pro ten který orgán, znova zdůrazňuji. To je až 10% genů, ba více, které v každém orgánu budou se zapínat rytmicky, třeba večer nebo ráno, různě podle své funkce. Čili tady máme, že ten celý systém je cirka diání, čili časový systém. A co ještě může být ovlivněno, a to tu mám je napsáno, co může být ještě ovlivněno tím cirkadiánním, tím časovým systémem. Tak já tu mám, že to zapínání a vypínání hodinových genů v periferních orgánech je ovlivněno délkou světlé části dne. To je také důležité. Nejen teda ty biologické hodiny, ale i ty jednotlivé orgány. Že až 10% všech genů se zapíná a vypíná rytmicky, to už jsem říkala. Ale teď, co je hrozně důležité, přišlo se na to, že produkty hodinových genů, to jsou ty proteiny hodinových genů, že ovlivňují také hodiny buněčného dělení. To jsem vám tady nenakreslila a nerozepsala, protože to je trošičku těžší, ale buněčné dělení je strašně důležité. Víte, že když se buňky zvrtnou, když to jejich dělení se zvrtne a přestane být kontrolováno, tak může docházet k nádorovým onemocněním. A v zásadě ty produkty hodinových genů, ty pustí ty buňky do dělení jenom v určité části dne. V určitou část dne. Jak se na to přišlo? To je třeba teď řeknu pokus na zvířate. Když vemete zvířatům část třeba jater, nějaký lalok jaterní, tak ono se nic nestane, protože ten lalok jaterní strašně rychle dorůstá. Tomu se říká, že se udělá parciální hepatektomie. Kus laloku seberete, kus jater seberete, hrozně rychle to dorůstá. A teď to uděláte ráno, anebo to uděláte večer. Když to uděláte ráno, nebo když to uděláte večer, tak do určité doby, do 36 hodin, se vám bude syntezovat ta dezoxyribonukleová kyselina, aby se ty buňky mohly začít dělit. A to bude stejný. Za 36 hodin ráno, když to uděláte ráno, za 36 hodin, když to uděláte večer. Ale pak najednou na sebe ty buňky počkají a až ve stejnou dobu, ať už to uděláte ráno, to je hepatektomii, nebo ten večer, ve stejnou dobu půjdou teprve do dělení. Právě proto, že jsou pod kontrolou těch denních hodin. Čili to je strašně, tenhle nález je hrozně důležitý právě pro to, co víme teďkon o buněčném dělení a jak to může souviset s nádory. Když je slabý časový systém, tak je větší nebezpečí nádorového bujení. Je přímá korelace, když se bude třeba hledat, jaká je předpověď u někoho, kdo už třeba má nějaké metastázy, jaká je předpověď, jak bude žít a tak dále, tak když ten člověk má třeba malý rozdíl mezi třeba maximální tvorbou kortizolu a minimální tvorbou kortizolu, tak je to daleko horší, než když bude mít už ještě velký rozdíl, když bude mít skutečně rytmický, protože v tom okamžiku ty časové hodiny, ty cirkadiální hodiny mohou ještě nějakým způsobem ovlivňovat ty hodiny buněčného dělení. A
Já teď se zmíním ještě velice krátce o jedné kapitole a přejdu teď ještě jednou ke světlu. A to už se budeme blížit konci. Protože my jsme si to světlo zatím jenom řekli tak obecně, že světlo ve večerní době zpožďuje hodiny, světlo v ranní době způsobí předbíhání, během dne nic. Jak pak to světlo působí? Tak my jsme se všichni ve škole učili, že na vidění potřebujeme mít v sítnici neboli v retině fotoreceptory a učili jsme se vždycky všichni o tyčinkách a čípcích, že tyčinky potřebujeme na noční vidění, na šerosa došera a čípky naopak na denní, to je na barevné vidění. A potom ještě taky jsme se učili, že to barvivo v těch tyčinkách a čípcích je jakýsi rodopsín a že ta informace o světle je vedená z oka těmi optickými nervy, to už jsme viděli, do zrakové kůry, tam se nám tvoří obraz. No a teď se přišlo ale na to. Za prvé, bylo známo, že někteří nevidomí, ale ne ty, co třeba neměli vůbec oči, co třeba místo nich měli nějaké skleněné náhrady, a někteří nevidomí byli synchronizovatelní světlem, ačkoliv prokazatelně byli nevidomí. A nebo byli takové myši, které neměli tyčinky, neměli čípky a přesto ještě byli synchronizovatelní světlem. Tak se hledalo, co ještě, jestli neexistuje ještě nějaký jiný fotoreceptor, kromě tyčinek a čípků, který by mohl odpovídat právě na to světlo ve smyslu synchronizace a mohl by synchronizovat třeba ty hodiny v těch suprachiasmatických jádrech. A přišlo se na to, že v sítnici oka jsou ještě nějaké gangliové buňky, těch je tam strašně moc, ale že 1 až 2% gangliových buněk obsahuje jiný fotopigment než ten rodopsín, který se nazval melanopsín. A ten melanopsín vede přímo informaci takzvaným retinohypotalamickým traktem přímo ze sítnice, přímo do těch biologických hodin a ovlivňuje fázi těch biologických hodin. Čili je to jiný způsob. Ve skutečnosti ten systém je redundantní. Té synchronizace se zúčastní tyčinky, čípky, i ty gangliové buňky se v retině a teprve, když ani nejsou tyčinky, ani nejsou čípky, ani ty gangliové buňky v retině s melanopsínem, tak teprve potom můžeme o tom živočichu nebo o člověku říct, že je i cirkadiálně slepý, že je naprosto nesynchronizatelný s vnějším osvětlením. A takové samozřejmě také jsou. Ale co se ještě zjistilo, je toto, že tady to světlo tímhle mechanismem optickými nervy je veden do zrakové kůry a tam se tvoří obraz. Já nevím, to je ve skutečnosti naprosto fantastická věc, když si to člověk čte, jak se tvoří ten obraz. Ale ono i tohle je docela zajímavé. Tady to jde jiným způsobem. Jde to teda, to jsme si říkali, že to tady jde do biologických hodin, ale pozor. Ono to jde ještě do jiných právě částí mozku, ta informace o světle. A to světlo může ovlivňovat i náladu takto, může ovlivňovat i imunitní systém, může ovlivňovat mezi námi i výkon. Když byste si chtěli zvýšit výkon třeba v odpoledních hodinách, kdybyste byli ospalí, když budete sedět pod silným světlem, tak vám to bude líp myslet. Ale ta nálada a tak dále, to je strašně důležité. A teď už se blížím ke konci. Proč je ta nálada tak dlouho tak důležitá? My už jsme si tady říkali o tom, že ty biologické hodiny, že současně je to kalendář, že záleží na tom, jestli je léto dlouhé dny, krátké noci, zima krátké dny, dlouhé noci. A teď je otázka, samozřejmě my víme, že většinou v letě, když je dostatek světla, máme lepší náladu, nebo obecně míváme lepší náladu, když je sluneční den, než když je mžouravý, ošklivý, mrholící den na podzim nebo v zimě. Ale ona se mění třeba i ta délka noci, to jsme si ukázali, i délka spánku asi. A my, u nás už nemoc, to jsem říkala, my jsme taková předcivilizovaná generace. Já tenhle obrázek ukazuju jenom, jak to mohlo vypadat u našich předků. Tohle je ze středověkého rukopisu a takhle ty naši předci pracovali v letě. Když se podíváte, tak když takhle někdo kosí obilí kosem, jako třeba tenhle ten
pán nebo tato paní, tak pravděpodobně v letě museli nutně pracovat, jak se vždycky říkalo, od slunka východu do slunka západu. Čili ty v letě určitě měli těch 16 hodin světla, které jistě nezalezli nikam, aby se dívali na televizi, to by asi ani nešlo, a museli v letě pracovat. V zimě naopak mohli, jak to máme, jedný takový ještě, sebral Karel Romy Ergen, že ho na Vánoce dlouhé noce přijde zima fujavice, hospodář s hospodyňou leží sobě pod perinou. Ty měli dlouhou i noc, ty určitě spali v noci déle, v zimě déle než v letě. Ti naši předkové museli být zřejmě cykličtí, zatímco my teda cykličtí už vůbec nejsme. Já bych, než teda ještě skončím, tak možná, že bych řekla velice krátce, a pak vám ukážu ještě jeden graf, který myslím, že je velice důležitý. Já bych vám trochu řekla něco, jaké mohou být poruchy toho cirkadiánního systému. To, co může být, nebo mám už končit? Nebo ještě můžu, dobře. Dobře, poruchy cirkadiánního systému. Tak může u někoho nastat volný běh, kdy není synchronizován s vnějším světem a s okolní společností. My jsme si ukázali nevidomé lidi. Tenhle volný běh může být přirozený třeba u novorozenců, když se novorozenec narodí, než otevře oči, než začne vnímat světlo, než je synchronizován světlem tmou, tak mu to trvá 3, 4, 5, 6 týdnů a volně běží časem, taky maminka ho pořád krmí, že a tak dále. A když novorozenec začíná rozdělovat, toto je den, tohle je noc, ve dne spím míň, v noci spím víc, tak si každá maminka odechne. Čili u novorozence je to přirozené. Ale není to přirozené potom u dospělých lidí, ale taky k tomu dochází. Dochází k tomu tehdy, když někdo nedodržuje životní nějakou pravidelnou životosprávu a začne si přetáčet sám den v noc, noc v den. V literatuře se vždycky uváděl syndrom amerických manželek, kterým, když vyletěli děti z hnízda, oni už přestali mít tu povinnost, aby ráno je odvezli do školy, aby jim namazali ty chleby a tak dále. Přispávali si, v noci nemohli spát a tak dále. Točili si den, noc, noc, den. Tak je nutno právě ta pravidelnost, světlo a tak dále k té synchronizaci. Někdo má je sice synchronizován jakoby, ale má třeba je ve špatné fázi k okolní společnosti. Třeba to je to, jak když jsem tady ukazovala to strašně legrační, to ASPS, že jo, když někdo moc brzo chodí spát a moc brzo vstává. Ono opak je spíše častější. To je takzvaný delayed sleep phase syndrom, když někdo hrozně pozdě chodí spát a ráno nemůže vstát a tak dále. Tohle se dá všechno velice dobře léčit. Když víme, které světlo působí, že nás požuje, které světlo působí, že nás předbíhá, buď osvětlováním ve večerních hodinách u toho předběhnutého spánku nebo v ranních hodinách u toho spožděného spánku. To, co je také třeba, co se může chápat, že souvisí s poruchami toho cirkadiánního rytmu, jsou třeba deprese. Ale pozor, jsou to sezónní deprese. Jakmile začne krátký podzimní den nebo krátký zimní den, tak jsou lidi, kteří jsou takzvaně cykličtí a pravidelně každý rok jim nastoupí deprese. Tomu se anglicky říká seasonal affective disorder, sezónní afektivní porucha, a léčbou jednoznačně je osvětlování a osvětlování v ranních hodinách intenzivním světlem, a to je celá výborná léčba. A potom ale bych mohla už těm poruchám cirkadiálního systému vztahnout třeba, že někdo má slabý ten cirkadiální systém a je náchylnější k těm různým onkologickým onemocněním a pozor k metabolickým taky. Protože třeba, když se vyřadí jeden ten hodinový gen, který se případně nazývá clock jako hodiny, tak třeba aspoň je to zjištěno u myší, tak se stanou velice rychle obézní, mají takzvaný metabolický syndrom, třeba mají hypertenzi a tak dále. Čili ono to souvisí s metabolismem, souvisí to s dělením buněčným, s nádorovým buněním, souvisí to s náladou, souvisí to v zásadě se vším. Ten časový systém
je hrozně podceňován. Oni o tom lidi stále nevědí. To je relativně nová záležitost. Každý se ve škole přesně naučí, kde mu leží nadledvinky, kde mu leží ledviny, kde játra, kde bak má plíce. Ale jak mu to v těle za sebou nastupuje, ty jednotlivé reakce, jak to funguje po té časové stránce, tak to v zásadě nikdo neví. A myslím si, že to je strašně důležité. To je otázka vůbec, do čeho ta věda o těch biologických hodinách zasahuje. Ta věda, která se nazývá chronobiologie z řeckého chronos, čas, že jo? Do čeho všeho zasahuje. Tak když to vemu podle toho, co jsem říkala, tak rozhodně to bude jakákoliv molekulární biologie, bude to neuroendokrinologie a endokrinologie jako taková, bude to interní medicína, pozor, bude to strašně pracovní lékařství, strašně důležité, ale bude to psychologie, bude to psychiatrie, bude to třeba neurologie právě s těmi poruchami spánku, bude to onkologie, bude to vlastně všechno, čili myslím si, že vědět o tom něco by mělo být téměř povinnosti lékařů určitě, ale obecně si myslím, že lidi by to měli vědět víc, aby věděli totiž, jak se chovat. A tohle bych teď strašně ráda řekla. My potřebujeme žít pravidelně a chodit spát ve stejnou dobu, vstávat ve stejnou dobu proto, abychom se budili spontánně, abychom se nebudili na budík v okamžiku, kdy na to není organismus připraven. To je potom hrozný stres pro organismus. Když někdo bude žít nepravidelným způsobem, když si nastaví budík a řekne si, on mě ten budík stejně zbudí, když se člověk bude muset zbudit v okamžiku, kdy spí nejhlubším spánkem, takzvaným slow wave sleep, a bude ještě v tom nejhlubším spánku vůbec, když současně bude mít nízkou ještě tělesnou teplotu, když bude mít vysoký melatonin, bude mít skutečně hlubokou noc a kortizol mu ještě nevyleze nahoru, tak v tom okamžiku je to pro něho stresová záležitost. A to se může stát, když nebudeme žít pravidelně, protože ten pravidelný způsob života nás vede k tomu, že všechny tyhle reakce už budou spontánní, budeme se spontánně budit v době, kdy teplotu budeme mít vysokou, melatonin nízký, kortizol nahoře a tak dále. Čili ta pravidelnost. A já vám ještě ukážu, čem ještě by to bylo mohlo být důležité, to už je spíš trošičku legrace. Tohle je rytmus v melatoninu u dvou studentů, kteří spolu sdíleli pokoj na koleji. A když se podíváte na toho jednoho, až si najdu, kde to mám, tak podívejte se na toho kolečkovýho, jo? To je tenhle ten. Tomu začal jít melatonin nahoru mezi 18. a 20. hodinou, to všichni vidíte, a v 6 hodin ráno už ho měl úplně dole, čili ten měl noc vyloženě, začínala mu skutečně brzo. Ten druhý, to jsou ty čtverečky, tak ten měl do těch zhruba 24 hodin ten melatonin nízký, pak mu vyběh nahoru, tady měl svou subjektivní noc, ještě po 8. hodině měl to vysoký, ještě okolo 9. to měl vysoký, v 10 hodin teprve mu to šlo dolů. Tohodle, toho čtverečkovýho prý nikdo neviděl na přednášku před obědem, jako před 12. hodinou. Tohle samozřejmě to má logiku, že jo? Protože tenhle měl jasně subjektivní noc, ta je daná tím, kdy se tvoří melatonin, předsunutou, tenhle jí měl spoštěnou. Představte si, když tohle se stane v partnerských vztazích, jo? Tak představte si, že tenhle ten má ještě den, tenhle má ale hlubokou noc, tenhle se bude chtít s tímhletím bavit, tenhle absolutně na to nebude reagovat, že jo? A teď si budou vyčítat, že nemají k sobě nějaký vztah, že jo? Tenhle se ráno probudí, bude se chtít bavit s tímhletím, ale se zlou se potáže, tenhle má noc, tenhle má den, že jo? A zase budou si vyčítat, že není dostatečně silný partnerský vztah, může být velice silný vztah, ale nejsou ty lidi ve stejné fázi. A proto, to je další poučka, kromě pravidelného života, synchronizujte se se svým partnerem. To znamená, pokud když máte stejnou třeba pracovní dobu, stejnou studijní dobu, cokoliv, hrozně důležité, aby k takovýmhle věcem nedocházelo. Takže to je, a pokud by i k tomu náhodou došlo, aby byste synchronizováni nebyli, buďte tolerantní, nechápejte tohle hned jako odmítání, ale chápejte to, že to je dáno fyziologicky a že to je možno objektivně měřit. A já bych vám nakonec ještě ráda ukázala jednoho pána, který
jakoby je takový určitý zakladatel těch biologických hodin, to je pan profesor Pittendrick, on už zemřel, Colin Pittendrick, to byl Angličan, který potom ale žil v Americe, učil na Princetonu a učil taky na univerzitě teda v Kalifornii a byl to takový první pán, který říkal, že ty biologické hodiny jsou endogenní a že nejsou ty denní rytmy, že nejsou dány vnějšími podmínkami. A já bych vám tady, pro ty, co umí anglicky, ale já to přeložím. On, než zemřel, tak poslal svým přátelům báseň, kterou našel někde na anglickém náhrobku na hřbitově v Anglii. A protože si myslím, že ta báseň je tak krásná, že to je něco, co si člověk může odnést do života, kromě té tolerance, že by měl žít pravidelným životem, se pravidelnou životosprávou, tak to řeknu ještě česky. Tak to jsou zázraky nebo krásy světa, zázraky světa, krása a síla, tvary věcí, jejich barva, světla a stíny, to jsem viděl. Dívejte se také, dokud život trvá. Tak to je moje, to bylo poselství profesora Pittendricka, je to taky moje poselství. Radujte se z života, máte všichni jistě dobré biologické hodiny, takže si jich važte a žijte podle nich. Děkuju. Thank you.